Tak, zdravím sledující u dalšího videa. Dneska se podíváme na duální Power Automatic Transfer Switch. Podíváme se na zapojení a jak to funguje. Tak, jedná se o automatický přepínač sítí 4-pólový, 20 ampérovej Jo, je to normálně čínský, přepínač sítí, obyčejný. Tohle je solární verze, kde tady je vlastně baráček se sluníčkem. Ještě to dělají v jedné verzi, kde tam je potom namalovaný symbol generátoru místo toho domačku, té solární energie. Tak, jedná se o 20 a 400 voltové přepínač sítí. Tady z návodu je vidět parametry. Jo, když se podíváme dál, rozměry, schéma vnitřního zapojení a schéma zapojení obvodu. Jo, to už je potom další ten. Takže, co tady máme? Je to vlastně konstrukčně udělaný tak, aby jsme tady měli tři, tři fáze a nulák. Pak tady máme manuální přepínač mezi solární energií a městskou sítí. Je to tady popsaný. Jo, takže všechno to je dobře vidět. Pak to má relátko. Jak na té na na straně od sítě, tak i solární strany, pasivní, takže ten není připojený k tomu, jakoby není to propojený. Takže tady máme potom ještě relátko jo? klasiku, tady to samý i na té straně sítě. Pak tady máme přepínač, buď to můžeme manuálně přepínat, jestli přepeme na manuál mechanicky, můžeme přepínat mezi sítěma, anebo přepneme na automatiku a to přepíná za nás podle toho, na které straně potom máme příslušný napětí. Já to budu využívat u sebe ve fotovoltaické elektrárně, kde vlastně v případě, že mi klesne baterie na nějakou nízkou úroveň, už budu mít vycucené baterky, po případě nebude dostatek zdroje ze soláru a tak podobně, tak automaticky to přepne na síť. Já tady k tomu ještě využívám modul, který mi bude hlídat napětí na baterii a v případě toho, že mi klesne pod nějaký nastavenou hodnotu, zase abych nevycucával baterky úplně pod nějaký ty limity, takže já to tam nastavím někde zhruba na 22,2 V, tak aby vlastně nedocházelo k tomu cyklování. Myslím si, že těch 22,2, 22, 22,5, možná zkouším ještě 23 V, takže bude ideální. Já jsem si to akorát připevnil tady ještě na nožičky, abych to mohl dát na tu klasickou DIN -lištu. Tak, než se podívám ještě na to zapojení, tak něco k tomu modulu. Jedná se o modul xhm 9 je to zase od Hadexu, umí 12 až 36 V, co jsem zkoušel, tak jsem se dostal i na víc, jako umí někde i kolem 40-50 V, ale nebudu to trápit, nebudu to, jako, to, nebudu to nějak nějak uh, využívat víc, já to mám na 24V rozvod, bateriový, takže uh, ten, tam mi to bude hlídat vlastně ty, baterie dvě v sérii. Zatím to mám tak, že vlastně využívám tady zdroj, kterým budu simulovat vlastně různý napětí, tak aby jsme viděli tu funkci toho, toho přepínače sítí. Zatím to mám připojený jenom na jednu fázi a nulák, jedna fáze nulák. Obě, oba dva ty kabely mi vedou normálně ze zásuvky. Jo, takže není to zatím nic tak strašného, nebo jak bych to řekl, nic, nic zatím, co bych jako, musím to potom připojit že jo, do toho svého do toho svýho rozvodu. Tak, tady ze zora mi vede, jakoby mám nasimulovanou solární energii, tady mám nasimulovanou síťovou energii. Co je důležitý, musí tam být připojený oba dva ty zdroje, Jinak to přepínání nefunguje. Další, co tam musí být, tak vlastně musí být propojený oba dva ty vstupy. To je akorát pozor, je to na 220 V, takže tam je normálně napětí síťový, takže musí být připojený jak dva dráty vlastně od solární energie, tak i dva dráty. Jo, když se na to podíváte, tak tady jsou dva dráty od fáze od nuláku. Te sítě a tady mám potom, to mám přes ten modul, který mi to bude rozpojovat, tak mám připojený, uh, připojený uh, ten solár, tu, tu solární část. Ještě u toho modulu, tak jsem musel udělat drobnou úpravu a to je, to spočívá to v tom, že vlastně jsem si já oddělil, oddělil jsem si ten výstup, protože tenhle ten modul dělá to, že vlastně, když tady máme na vstupu, dejme tomu těch 24V, tak on vlastně tím relátkem to napětí pošle potom dál. Jo, tady je to vlastně plus minus, ale je to ovládaný vlastně tím relátkem. Takže já jsem tam ty cesty, co tam jsou ze spoda, tady ze zhora, tak jsem je vyškrábal, takže to mám oddělený. Takže já teďkon tady mám oddělený, oddělený ten výstup. Jo, na vstupu tak mám 24 V plus minus, to zůstalo a tenhle ten druhý mám oddělený. Tak, tenhle modul je dobrý v tom, že vlastně on vám hlídá to napětí, v případě toho, že to klesne na nějakou hranici, tak se to vypne a pak když to vlastně zase stoupá to napětí, když se ty baterky budou nabíjet, tak se tam nechá, nechá se tam nastavit velikost toho napětí, okolik se to musí zvětšit, aby se to znova sepnulo. Já to mám teď nastavený 2V, jestli to bude vidět jo, 2 V tam mám nastavený a to minimální napětí, tak tam mám 22,2 takže ty tam na někde 25,3 V takže jo, když mi to klesne na 20, pod 22,2 nebo na 22,2, tak se mi to přepne, přepínač sítí skočí na tu síťovou část. No, takže se na to podíváme. A pak zase, když to vystoupá na 22 plus ty dva volty, takže na 24,2, tak se mi to sepne. Je to zase kvůli tomu, aby ten spínač necykloval, ale podíváme se na to. Uvidíte, že ono to má určitý spoždění, takže kdyby náhodou jakoby docházelo k tomu cyklování, někdy, kdyby to oscilovalo někde kolem nějaké hodnoty, můžeme si to zkusit. Nas no, zase no, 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 nenasimulujeme, ale. E neměl by právě to na ten solární cyklovat u toho generátoru, tak ten možná bude cyklovat. Takže jo, dávat si na to pozor, je to lepší prostě, když to bude, když to bude jo, nějakým způsobem takhle ošetřený jo, ten vstup. Takže tohle ten horní jo, je tady přerušený tím relátkem, který teď je sepnutý, máme tam 25,3. Takže uvidíme, a teď budu snižovat to napětí, a uvidíte, co se stane. Jo, takže snižuju. Jo, 20, pod 22. Jo, takže přepnulo mi to na síť. Ten výstup ještě, abych se zmínil, je tady dole, ta spodní řada, tak je výstup z toho, z toho, z toho přepínače. Takže tady se zapojí vstup soláry, nahoře se zapojí vstup ze sítě a dole potom je výstup, který vlastně se přehazuje podle toho, toho který, který, na kterém tom stroji máte, máte to napětí. Tak vidíme, že Ačko nám haslo, jede to na Bčko. Tak teď budu postupně zvedat to napětí, jak jsem říkal, je tam ten přírůstek 2 V, takže na 24 na 24V, na 242 Jo, všimli jste si, že to má určitý spoždění. Jo, takže teď to přeplo na ty soláry. Jo, zase snížíme Jo, přepne to. Výšíme. Jo, teď je to zablokovaný, nemůžu s tím hnout. Mám to přepnutý na tu automatiku, takže já, když si to přepnu do manuálu, takže můžu potom v manuálu přepínat, jak chci. Jo, to je nouzově. Zase, když to budu mít teď 24,6, přepnu na automatiku, tak se to automaticky přepne na ten zdroj, který je v provozu. Jo, takže si to ještě jednou. Jo, je to trošku stuhá, ale není to zase nic dramatického. Takže teď to na manuál, si přehodím ruce, tak přepneme na automatiku a přehazuje to samo. Takže to by bylo všechno. Tak doufám, že to někomu pomůže. Zase já tam ještě budu mít potom víc těch prvků, takže tohle máme jenom tak provizorně. Uvidíme, jestli to vůbec takhle využiju. Tak děkuju, že koukáte a uvidíme se někdy příště u dalšího videa.